Když na chvíli zastavíme v divoké severské krajině Aljašky, když spočineme v příkrovech tropických lesů Střední Ameriky, když vystoupáme na vrcholky And nebo necháme pohasnout své životní tempo v chladné divočině ohňové země, dříve nebo později nás navštíví tvorové, jejichž jiskřivá pestrobarevnost zapaluje představivost. Můžeme pak vysvobodit svá těla, jindy spoutaná gravitací, a vzlétnout do rozmanitého světa kolibříků. Jak vědění lidstva roste, jsou odhalovány kamínky z mozaiky evoluce této nevšední skupiny ptáků. V blízkosti Heidelbergu byly nalezeny 30 milionů let staré fosílie, nápadně připomínající moderní kolibříky. A tak se zrodila fascinující myšlenka. Navzdory současnému výskytu v Novém světě mají kolibříci původ u nás, ve světě starém. Ocitli jsme se tak v tropických dobách před 42 miliony lety. Eurázie je zaplavena vždy zeleností deštných pralesů, které jsou domovem nesčetným druhům kvetoucích rostlin. Ty se vyvinuly společně s hmyzem a jejich lahodný nektar vábí další živočichy, aby s nimi propojili svůj osud. Právě tady leží úhelný kámen odhalované mozaiky. Část populace ptáků, podobná dnešním rorýsům, totiž přesměrovala svou potravní pozornost od hmyzu ke květům. Postupně se u nich vyvíjel dlouhý protáhlý zobák, krátká čepilovitá křídla. Přelétáváme údolí Himalájí. Zde rostou osiřelé připomínky těch dávných časů, kdy byli kolibříci významnými opylovači starého světa. Jsou to květiny rodu Agapetes, ladné křivky jejich květů, upomínky milování. Kdy dva druhy padnou si v obětí, jeden horoucně zašeptá, jak jsme tu sami, druhý protáhne své okvětí. Začíná to být sladká vykrádačka Jiřího Wolkera. A evoluce není žádný med, je to závod ve zbrojení. Přiletá včela s dlouhým sosákem. Soumrak kolibříků v Eurázii, kteří prohráli odvěkou ekologickou soutěž s tímto hmyzem, když se nedokázali adaptovat na rychle se měnící klima, kdy tropy střídá mírné podnebí. Od pádu do propasti evoluce je zachránila Beringova úžina. A svou rajskou zahradu nakonec nalézají v Andách. Ty se před 10 až 6 miliony lety rychle sunou k obloze a vytváří množství různorodých stanovišť, které se stávají lůnem dechberoucí rozmanitosti kolibříků. Výsledek? 366 druhů patřících do čeledi kolibříkovětí, kterou společně se sesterskými rorýsovitými a klechovitými řadíme do řádu svišťouni. Upozornění, znáte to. Vracím se domů nad ránem, kvalitním vínem omámen, z přímek se stávají zatáčky, kolibřík květ. Jsem snad o desítky milionů let v čase naspět? Ne. Jen se díváte na dlouhozubku svízelovou, motýla, který je při letmém pohledu z kolibříky snadno zaměnitelný. Vítejte na Kubě. Zde žije nejmenší zástupce kolibříkovitých, Kalypta nejmenší. Váží jako mandle, na délku má zhruba 5 cm a je tak vůbec nejmenším ptákem soudobého světa. Největší zástupce, kolibřík velký, žije po celé délce And až do nadmořské výšky 4600 metrů. Velikostí odpovídá špačkovi. Domorodí obyvatelé věřili, že pokud jej uloví žena, bude obdařena nebývalou plodností. A snad jako poděkování vytvořili jeho obrovský geoglyf na planině Nazca. Samičky kolibříků nejsou ohňostrojem barev, lépe tak unikají očím predátorů. A samci pestré zbarvením slouží k námluvám a vymezení teritoria.
Barva je spíše než přítomností barviv způsobené lomem světla v horních vrstvách peří. Právě proto se tak výrazně mění s úhlem dopadajících paprsků. Existují ale i jiné způsoby, jak přilákat zrak samiček. Kdyby žila červená karkulka v deštném lese, možná by zazněla otázka: a proč máš tak dlouhý zobák, kolibříku? Odpověď tušíme: společná evoluce s květinami. Pozorujeme kolibříka mečozubce, jediného ptáka, který má zobák delší než tělo. Takto nevšedně vymodelované zobáky umožňují kolibříkům pít z květin, které příhodně vytvarovaly své trubicovité rourky, aby zabránili dalším opylovačům v krádeži nektaru. Ten obsahuje snížené množství bílkovin a minerálů, je takřka bez zápachu. Zmíněné živiny kolibříci doplňují lovem drobného hmyzu a malých pavouků. A chybějící zápach nevadí. Spoléhají se především na svůj zrak. Červená, růžová, oranžová, typické barvy květů opylovaných kolibříky. Pro konkurenční včely jsou totiž hůře rozeznatelné od zelených listů. Nektar kolibříci sají jedinečným rozeklaným jazykem. Funguje jako lapač, kdy dva pláty zapouzdří nektar a svalovými stahy jej vtáhnou do úst 20krát za sekundu. Denně spotřebují tolik nektaru, že to odpovídá přibližně dvojnásobku jejich váhy. Pokud by byly velikosti člověka, museli by sníst 300 čtvrtkilových cheeseburgerů 155 000 kalorií denně, aby pokryli rychle spalovaný cukr. Držte si klobouky, přilétají akrobaté. Dovedou se vznášet celé minuty na jednom místě, umí couvat. U jiných ptáků nevídané. Je to dáno extrémně pohyblivým ramenem. Křídla kolibříku se pohybují v osmičkách a vytváří vzdušné víry způsobující vztlak při zdvihu i poklesu křídel. Tím připomínají spíše hmyz než ostatní ptáky. 88krát za sekundu, tolikrát během letu mávne křídly kolibřík Mitchellův. Překonány pouze samci kolibříka Calliopina, kteří během námluv zvýší rychlost až na 95 mávnutí za sekundu. Vznikající bzučení píseň pro samičku. Žádný jiný obratlovec nemůže ani pomyslet na tak rychlé pohyby. Jak je to tedy možné? Zápěstí u většiny ptáků představuje 50% plochy křídla, u kolibříku 75%. To umožňuje lepší převod sil, kdy milimetrový pohyb svalů způsobí mávnutí celým křídlem. Maximální rychlost letu 54 km za hodinu. Ale během námluv samci kalipty růžohlavé vystoupají do 40metrové výše, zahájí smrtonosný pád, řítí se k zemi rychlostí až 98 km za hodinu. Teprve na poslední chvíli roztáhnou ocasní pera, zvrátí pád a vzduch rozvibrují do cvrlikavé symfonie věnované samičkám. Mezi živočichy nenajdeme větší srdce vzhledem k celkové hmotnosti. To, které bije v hrudi kolibříka Clementsina, udeří při zátěži až 1260krát za minutu. A protože kolibříci spotřebují na 1 gram svalů 10krát více kyslíku než nejvýkonnější sportovci světa, musí se během této doby 250krát nadechnout. Výsledek těchto fantastických čísel? Nejrychlejší metabolismus v živočišné říši. Když zapadne slunce nebo není dostupná potrava, vše se mění. Srdeční frekvence zpomaluje i hluboko pod 100 úderů za minutu, rapidně klesá tělesná teplota, nastává nehybný stav podobný hibernaci. Je jitro a nových dnů přichází v životě organismu s tak rychlým metabolismem nezvykle mnoho. Jsou chvíle, kdy některé druhy kolibříků hromadí energetické zásoby.
kolibřík rubínohrdlí zdvojnásobí svoji váhu, aby se mohl vydat na 800 km dlouhý přelet nad otevřenou vodou Mexického zálivu. Putuje osamoceně a během této odvážné cesty bez mezi přistání spálí závratných 1,5 gramu tuků. Jiný houževnatý letec, kolibřík rezavolesklý, překoná během migrace z Aljašky do jižního Mexika trasu dlouhou 6400 km. Pozoruhodný výkon na živočicha, který váží 3 až 4 gramy. Pokud váš metabolismus běhá sprinty, vaše tělo se zmítá kaskadérskými kousky a jednou za čas hodíte kotvu pěkně do dály, nemůžete ztrácet čas s hledáním potravy. Možná právě proto mají kolibříci nezvykle ostrou paměť a vyvinutý intelekt. Pamatují si umístění květin, ví, kdy se znovu naplní nektarem, umí používat základní matematické posloupnosti. Mozek představuje 4,2% tělesné hmotnosti, výrazně více než u jiných ptáků či lidí. Před kým se musí mít kolibříci na paměti? Na seznamu jsou pavouci z rodu křižákovitých, jejichž pavučiny používají samice kolibříků na stavbu svého hnízda. Dále je tu dvoukřídlý hmyz čeledi roubcovití a kudlanky, tedy 2 proslulé cechy bezpáteřních, vlastně bezobratlých vrahounů. Ohrozit je mohou také žáby, ještěrky, hadi, větší ptáci, kočky. Exploze barev, rychlé mávání křídel, střemhlavé pády. Tak samci soupeří o pozornost samiček. A když se zadaří, tak zmizí. Samička vystaví dobře maskované hnízdo ve větvích stromů, snáší 2 vajíčka, 14 až 23 dnů je zahřívá a 20 dní se stará o vylíhnutá mláďata. Jako tlak, který hluboko v podzemí přetváří horniny v drahokamy, tak evoluce hluboko v dávných časech vymodelovala živoucí hmotu do forem, které hluboce zapůsobí na naše smysly. Pablo Neruda napsal, že začneme pomalu umírat, pokud občas nenosíme jiné barvy. Ať tedy tato umělecká díla přírody zahlí naši mysl a přinesou nám naději, jak tomu v dávných dobách věřili domorodí obyvatelé Latinské Ameriky.